Slovanská epopej je velkolepé dílo českého génia Alfonse Muchy. Oslovuje nejen všechny slovanské národy, ale obdivují se mu lidé na celém světě. Muchovo dílo jsme dokázali přenést pomocí nejmodernějších technologií do unikátní ručně vázané knihy v takové kvalitě, že na první pohled jen těžko rozeznáte fotografie od malby na plátně. Kniha skýtá na slovanskou epopej unikátní pohled. Výsledek ohromil i samotné restaurátory. Tento jedinečný zážitek umocňuje speciálně navržené studijní pouzdro a ke knize přidružené artefakty, jako jsou kameny z významných míst a šperk navržený vnučkou Alfonse Muchy. Příběh slovanské epopeje a jeho jedinečné výtvarné zpracování můžou při příležitosti z tého výročí prvního vystavení putovat díky naší knize po planetě v dosud nevídané podobě. Dali jsme si za úkol vytvořit opravdovou digitální kopii slovanské epopeje. Jednotlivé úkoly jsme si rozdělili tak, že jsme chtěli dosáhnout velmi dobrého rozlišení, tak aby se slovanská epopej nechala reprodukovat třeba v poměru 1:1, to znamená stejně velký jako originál. Chtěli jsme dosáhnout přesné barevné věrnosti a chtěli jsme také dosáhnout co nejpřirozenějšího nasvícení detailu, aby jsme do knihy dokázali přenést co nejvěrněji charakter plátna, takovou tu typickou strukturu plátna. Ve většině monografií se stává, že jsou ty obrazy vyfocený právě výtečně nasvícený, výtečně vyladěný barevně, vyostřený, ale chybí tam tomu ten třetí rozměr, ta hutnost toho materiálu, hutnost té malířské techniky, ten třetí rozměr, který se nám tady v této knize poved zachránit nebo právě naopak představit. Pořídit digitální kopii tak velkých obrazů, jako jsou Muchova plátna, která jsou široká třeba 8 metrů, vysoká 6 metrů, není úplně jednoduchá záležitost, když chcete udělat kopii opravdu 1:1. Použili jsme techniku panoramování a z jednoho obrazu jsme pořizovali zhruba 200 až 300 fotografií o velikosti 50 megapixelů a ty fotografie potom jsme vzali a v počítači složili, což bylo náročné, to jedno jetí epopeje trvalo zpracovat zhruba půl roku. Pro mě jako pro restaurátora jsou tyhle snímky Vildy strašně přínosný v tom smyslu, že já, jak znám to dílo malířský Muchy, tak se k němu mnohokrát vracím právě proto, aby zkoumal detaily. A já právě z toho velkého rozlišení celku, já si kdykoliv zpětně můžu vytáhnout jakýkoliv detail a právě tam potom posuzuju buď tu malířskou techniku nebo poškození těch věcí.